Tak můžeme začít, hele. Takže, i když my máme začínat až za 5 minut, no tak zatím si vyberem teda linku. Takže tak, takže jdeme dovnitř, odemkneme si tohle, tyhle dveře, tyhle, a teď ještě to vepředu odemkneme, jo. Krása. Takže vlezeme si do autobusu, jo, já jsem ještě neodemknul ty ostatní dveře, musíme ještě odemknout další dveře. Takže tady jedny, tady druhý. Tak, jedny dveře, druhý dveře. Jo, vlastně tady už vzadu nemáme. Máme vlastně jenom 3 páry těch dveří, to je strašný nezvyk. Většinou bývají v Česku v městských autobusech v té zadní části ty 2 páry, ale tady je jenom jeden. Takže, co tu máme? Jdeme si to nahodit. Navigace nám běží. Zapalování, krása. Světla asi nepotřebujeme, ve dne asi ne. Osvětlení pro cestující necháme zaplý. Stroj na lístky, kabinu nepotřebuje mít osvětlenou. Parkovací brzdu jsem asi teď, ne, dobrý. Nevím, jestli jsem ji zatáhl nebo odbrzdil, to se za chvíli dozvíme. Teď zavoláme. Zařadíme dopředu, takže paráda. No. A my vyrazíme na naší další stanici, teda další stanici, první zastávku. Že máme klubové Iveco Urban Way. A krásně si to tady hasíme. No, hasíme. 20 za hodinu máme omezovat rychlosti. Protože maximální rychlost povolená tady na tomhle tom autobusovém nádraží je jenom 20. Po 25, protože když zatočím moc brzo, tak tou zadní částí, protože ten autobus měří 18 metrů, že jo, je to kloubový, tak nechci, že jo, zavadit o to druhý nástupiště, protože to je úzký. A když zase zastavím pozdě, tak bude problém s tím, že teda když zatočím moc pozdě, tak bude problém s tím, že vlastně to už nevyberu. Takže je to takový všelijak. Kouknem se, protože za náma zastavil kolega. VCZ už je tady! Tak tady ho zdravím, VCZ. Tady je můj autobus s reklamou na kafe. Moka. Jo. Já tomu říkám můj zlatý autobus. A tady můžete vidět, že to je úplně ten samý autobus, co mám já, akorát krátký verzi. Vidíte? Já mám úplně ten samý, akorát v klubový verzi a tam ten je v krátký verzi. Jo, já mám hodně v té svý společnosti těch Ivek. Ty jsou super. Já mám rád, akorát ten vnitřek jsem řešil v jednom z videí na mém YouTube kanálu, že ten vnitřek je, jak kdyby se v tom autobuse někdo vyzvracel ošklivě. Takže to je taková malá nevýhoda tohohle autobusu. Nebudu to okecávat, vyrazíme ze stanice, snad půjde dodržovat jízdní řád. Nejdu zavřít? Co jsem provez? Že to nejede. Ježiš, co se stalo?
To nevím, proč, jako, co se s tím stalo, proč to udělalo. Co to je? Jsem asi do něčeho najel, nebo asi tak něco. Protože, no. Takže tady vymotace z toho autobusového nádraží. To, a pak to bude ještě zajímavější, protože ta linka vede centrem města, takže... Takže určitě budete svědky minimálně jedné dopravní nehody. Samozřejmě snažím se, jak můžu. Tak jsme na tom. Jeden zaregistrovaný divák, 17 minut a 117 zobrazení furt. Tak celkem dobrý na to, že jako celkem neohlášené živé vysílání. Mi to přijde jako dobrý. Zvuk, jo, zvuk by měl taky šlapat. Takže to je úžasný. Tady nestavíme. Je tady trochu tma, můžete zapnout světla. Je, oni budou zase nadávat, že jim nesvítím. No jo, to je stará dobrá klasika, že jo, bus simulátor. To nikdy nezamrzí. Tak já tady zastavím na červený a pak jim vyřeším ty jejich světla. Že mají tmu, i když je úplně mají bílej den. Tak nevím, co si stěžujou. Takže... Ne... Přiblížit... Takže osvětlení... Procestující. Tak, mezi tím nám tady naskočila zelená, tak můžeme jet. Jedeš? Sláva, ale mě to zase nejede. Tak. Do, teď jsem dal plný plyn. Opravdu tyhle ty Iveca a obecně autobusy typu Citelis, já tomu tak říkám, protože vlastně byla, že Renault Agora, Karosa Citybus, Irisbus Citelis a tenhle ten Iveco Urbanway a ještě Škoda 20 6TR nebo něco takového. Ne, to bych asi teď kecal, já nevím, jak to je. Tak to vlastně všechno vychází vlastně z jednoho základu. Jo. Z jedné karosérie. Takže já tomu říkám autobusy typu Citelis. No. Jak já říkám typu Citelis. A ono není, že by byly pomalý. Oni mají jenom strašně pomalý ty rozjezdy. On pak třeba od 40 teď jedu 30 a když dám plný plyn, jo? Tak vidíte, že už to jako celkem jede. Ježíš je retardér. Jak já říkám. Blinkr vlevo při výjíždění ze zastávky, no děkuju. Takže za chvíli je hnedka ve veří. Tak, padla nám hezky zelená. Bohužel v bus simulátoru 18 neexistuje taková věc, že ten autobus přijede k semaforu a dostane automaticky zelenou, jo. Bohužel preference autobusů to ještě se do bus simulátoru nedostalo, což je škoda. Protože někde je fakt otrava stát furt na červený. Já na tebe troubím a ty nic neděláš. No už jedeš, tak to je dobře. Tak. Takže jo. Hackpost dneska
minule dorazil, jsem se minule děsil, kdo to je Hackpost. A chtěl jsem mu dát tady na živým vysílání ban, protože jsem se bál samozřejmě. A potom jsem zjistil, že Hackpost byl tady pan kolega JG, jak byl v tom videu z Boost Simulatoru reportáží a reportáži s Pece pod Sněžkou. Takže to byl on a založil si na Twitchi účet jménem Hackpost. Takže si vlastně vymyslel novou přezdívku. Takže od teďka už to nebude pan JG, ale Hackpost. Takže konečně má nějakou lepší přezdívku než to Hackpost, teda než to JG, protože to byla fakt přezdívka na nic. A blížíme se ke starému pivovaru. Odbočujeme až na té další křižovatce. Snad pojedem na čas, ta paní jde přes přechod, no tak to je určitě sraz, to nás určitě sraz. Rychle pryč. Takže starý pivovar. Si se, nevím, jakože v takovýhle paneláčku si dát, musí paneláček přestavit na pivovar. Zajímavý. Tak teď jsem to určitě nevybral. No tak jsem to určitě vybral. Tady máme nějaký umění. Tak, teď už to bude trošku horší. Že nechci nic zakřiknout a vyjde mi tam dodávka hnedka. No, zpoždění 2 minuty, to jsem si celkem zavařil teď teda. Takže máme volno, tak toho rychle využijem, než nám tam zase někdo vlítne. Krásná, hele. Tak. Ty uličky jsou fakt těsný, člověk by řekl, že se tam ten autobus nemá šanci vejít. Jo. A jak vidíte, tak jako jedu kolem těch aut těsně dost, jo, ale jak vidíte, tak se vejdu. Mají to přesně na milimetr to vyměřili, aby se tam ten autobus nějak jako vešel. Což je jako dobře. No a blížíme se na naši poslední zastávku, tam to už je konečná. Tak to už budeme hotoví. Už budeme mít dojeto. No, a my mezi tím vyrážíme do depa, nebo, no, to je vlastně autobusovým garážím, se říká někdy, že jo, garáž, depo a někdy i vozovna, ale to je jako, vozovna to je spíš u tramvají, depo, to by to muselo být hodně velký, aby se tomu říkalo depo, nevím, hele. Ale já tomu říkám většinou garáže, že jo.
I když se teda třeba ve spoustě městech v Česku, tam je to jenom takový parkoviště, že ty autobusy nestojí v garáži, ale... Pustíme tady auto. Pustíme ještě lidi, co tady jdou před... Protože nechceme tučnou pokutu. No. Tak šupy, šupy. To bude dobrý na bus simulátor 21, že když se k těm lidem přiblížíte, tak oni začnou běžet. No. Takže teď, kdybych se k té paní přiblížil, tak ona popoběhne, ale já tam budu moct zajet dřív. To bude taková dobrá vychytávka. Hele, celkem dobrý. Naboural jsem jenom na začátku do toho nástupiště na autobusovém nádraží. Takže jenom jedno menší tuknutí. Takže já si myslím, že úspěch. Tak jo. Takže já si tady vylezu z autobusu.